A mám tady 4 experty. Postupně začnu dámou. Mám tady Míšu Moravcovou, finanční analytičku ze společnosti Bossa, což je nový broker, který obchoduje na Forexu. Takže Míša, prosím. Martin Urbán, hlavní makléř, broker JET České spořitelny. Patrik Urbán, trader ze serveru fxstreet.cz. A Jarda Tupý, finanční analytik. Ještě možná než začneme, tak vždycky pár slov o lidech, kteří sedí před vámi, abyste věděli trošku jejich pozadí, když to tak řeknu. Míša, bývalá makléřka, pracovala ve Wood & Company, dělala akcie, teď trošku konvertovala do Forexu, dělá pro Bossu finanční analytičku, dělá makro a analýzy, co se týká Forexu, plus semináře a věci, které souvisejí s Forexem. Martin Urbán, to je takový veterán, fakticky veterán pražské burzy, vlastně už my jsme spolu začínali už v 90. letech, ale pro své klienty samozřejmě musí umět prostředkovat i obchody na měnovém trhu Forex, tak je tady Martin, který se věnuje, je trader a věnuje se obchodování a dělá takový servis klientům, i když brokuže je online společnost, ale má tu přidanou hodnotu toho vlastního makléře. Jarda Tupý, také člověk, taky můžu říct veterán, promiň, nenarážím na věk, ale zase člověk, který se dlouhodobě tady věnuje nejen akcím, on spíš má tu specialitu, technická analýza, jestli se nemýlím, hlavní indexy. Já když zaspomínám 5 let zpátky, když jsem dělal investorský magazín, tak to byl jeden z prvních lidí, kterého jsem mohl vzít do studia a který mohl fundovaně mluvit o technické analýze. Jako, nevěděl jsem o nikom jiném, kdo by to tady dělal. Tak je to člověk, který to dělá dlouhou dobu a dneska zase specializace na Forex. Patrik Urbán, dneska se vidíme poprvé, ale je to trader ze serveru fxstreet.cz, který se věnuje Forexu. Není analytikem, sám obchoduješ, reálné účty, školení, zase člověk, který vám dneska přinese trošku jiný pohled. Snažil jsem se to namixovat, každý dneska by vás měl obohatit, co se týká Forexu, trošku v něčem jiném, abyste si odnesli to nejlepší a na tom Forexu nakonec uspěli. Takže to je jenom menší představení mých hostů. A půjdeme na Forex. Na Forexu to je největší trh na světě dneska. 4 biliony dolarů se tam protočí každý den. V angličtině se říká 24/7, by se obchodovalo teda i o víkendu a na Forexu tedy 24/5, 5 dnů v týdnu. O víkendu teda se to vypíná, nebo nikdo netraduje, ale pak zase asi předpokládám začne Asie a jedeme to kolečko. Budeme se bavit o tom, jak obchodovat na Forexu, jak uspět, to je ten trh podle mého názoru, já jsem si ho taky zkusil, nebyl jsem úspěšný, je myslím, že hodně těžký, ale na druhé straně přináší hromadu příležitostí pro toho drobného investora, tak jak uspět, jaké zvolit strategie, co funguje, jestli to je fundament, jestli to je technika, jestli to je psychologie, jak obchodovat, co vlastně dneska, jak přesto můžu Forex a jednotlivé směnné páry nakupovat. Takže to jsou otázky, které budeme probírat, ale teda rovnou do toho skočíme. Jak jsem říkal, že Forexu moc nevěřím, tak jsem si našel špatnou statistiku o Forexu. Není to investiční web, ale byl to investiční server StockTwist a ty udělal výzkum mezi lidmi, kteří obchodují. A podle jejich výzkumu byly podíly lidí, kteří se snažili obchodovat a byli v plusu minimálně 2 roky po sobě následující takhle. Vlastní obchodování s akciemi 10% bylo za 2 roky v plusu. Když to byli lidé, kteří dělali futures, plus 5% jen. A kdo dělal Forex? Jenom 1%. Podle tohoto serveru vlastně uspělo a dokázali ty své účty udržet v plusu v tom dvouletém horizontu. Je to pravda, je ten Forex tak těžký a dokáže tam uspět úplně minorita lidí, protože dneska se to oslavuje, že ten Forex je fakticky pro každého, ale tady statistika říká 1%, možná je to přehnané, jo, protože nevím, jak velký vzorek byl těch lidí, každopádně se shodneme, že Forex je těžký a uspět je na něm asi složité, ale přesto, co bys řekl, Míšo? Je to pravda? Vy máte taky určité statistiky, víte, jak vaši klienti obchodují. Jo, tak máš pravdu. Aj teda napriek tomu, že sme Forexový broker, je to tak, že vlastne väčšina ľudí je strátových, alebo väčšie množstvo ľudí je strátových než ziskových. Je to
informace, která vlastně vychází z našich čísel, které máme vlastně, které vychází z databáze klientů. Na druhé straně je možno pozitivné, alebo určitě pozitivné, že vlastně ľudia, ktorí sa tomu Forexu dlhodobo venujú, respektíve pracujú na sebe, učia sa na svojich chybách, hlavne si zaznamenávajú to svoje obchodovanie, aby boli schopní sa poučiť na svojich chybách a možno potom ich už neopakovať, ktorí vyhľadávajú všetky možné informácie, navštevujú semináre, radia sa s ľuďmi, ktorí majú možno viac skúseností než oni, tak postupne sa vyvíjajú a povedzme, tá úspešnosť sa zlepšuje, ale myslím si, že to je úplne prirodzená činnosť ako u každéhokoľvek zamestnania alebo športu, akejkoľvek činnosti. Čím viac sa tomu venujeme, čím viac to trénujeme, skúšame, tak tým sme väčšinou úspešnejší. Díky, Martine, jak to vidíš ty? Jaké sú statistiky BrokerJab? Jak sa daří klientům a jestli to je takhle hrozné, jako jestli to je 1%, nebo jak to vypadá? Tak já bych se pod tu statistiku podepsal, teď bych nechtěl mluvit o tom, kolik procent tam, kolik procent tam, ale možná, když řeknu, že jsou neméně úspěšní na měnovém trhu, tak možná proč? Těch důvodů může být víc, já si myslím, že každý z nás řekne nějaký z mé strany. Možná jeden je to, že vstoupit na měnový trh je dneska to nejjednodušší pro investora, který začíná, ale tak právě na tomto trhu začíná největší množství investorů. Proto ta úspěšnost je podle mě i takto malá, protože jsou to lidi, které nemají tolik finančních znalostí, neznají tolik finanční trhy. A na další trhy, jako jsou trhy komoditní nebo akciové, tam už jdou lidi, kteří to vidí více, chtějí se více vzdělávat a proto ta úspěšnost potom může být větší. Díky, Jardo. No tak určitě na této statistice něco je, možná taky dobrý asi by bylo říct si ty důvody, proč vlastně třeba ta úspěšnost na akciovém trhu je větší a třeba u futures oproti Forexu je vyšší u futures. Tak zřetelně u futures je to tím, že vlastně do trhu futures musíte vstupovat s objemem obchodu minimálně jeden lot, není tam možné jak si dělit ten jeden lot na menší části, což už samo sebou vlastně nese určité požadavky na toho obchodníka nebo na toho klienta tím, že vlastně musí dávat větší množství peněz do toho trhu. A jakmile dáváte větší množství peněz, tak to samozřejmě už sebou možná přináší takový bych řekl větší míru opatrnosti. Když to klasický Forex, že jo, tak tam řada brokerů nabízí obchodování pomocí vlastně třeba setiny lotů. Řada traderů, jako například Oanda, vám dovolí vstupovat i podstatně menším jednotkám, například miliontina lotu můžete vstoupit, protože to je, jako bych řekl, téměř technický smysl, protože vám na tom účtu nic neobjeví. No ale v zásadě tím umožní vstup na trh pro běžný retail, takže v zásadě každý, který snídá, tamhle slyšíte, že zlato jde nahoru, tak si můžu kliknout se svýma, já nevím, 10 000 korunama nebo $1,000 a už se vlastně stávám účastníkem toho trhu a samozřejmě takovýhle člověk, který mu se podaří pár obchodů, tak samozřejmě ta jeho chuť prostě stoupá, no a ten jeho pád potom není daleko. Jo? Ale obecně teda z hlediska výkonnosti samotný lze říct, že poté, co vlastně američtí brokři dostali povinnost zveřejňovat výsledky, tak vám můžu říct zkušenost, kterou mi sdělil jeden můj známý z Los Angeles, od brokera Global Futures, pan James Kužel, který je původem Čech teda. Takže ten před 3 lety říkal, že Češi byli úspěšní, který má teda ve svém portfoliu, teda takhle, byli neúspěšní asi z 98%, Slováci asi z 96%. Mě trošku naštvalo, proč my jsme zrovna jakoby neúspěšnější. To byly výsledky zhruba 3 roky zpátky a před asi rokem a půl jsem dostal výsledky od společnosti Oanda, což je jeden velký americký broker, a tam už bylo vidět, že ta výkonnost těch traderů se podstatně lepší, protože ta neúspěšnost byla už jenom zhruba asi z nějakých, já nevím, 60%, zhruba 30-35% obchodníků bylo úspěšných. Takže je vidět, že i tady se to prostě jakoby po tady té stránce lepší. Patriku, ty bys měl přinést víc optimismu a nám nadět lidi, aby tradovali a že mají šanci uspět. No, ta statistika je zcela určitě hodně depresivní, ale já bych navázal na to, co říkal tady kolega. Někdy před 2-3 rokama přišla taková nová regulace v Americe a brokři, kteří jsou registrovaní v Americe, tak musí podávat určité informace o svých klientech a z těch informací vidíme, že ta úspěšnost je asi tak 30%. Takže 30%
všech majitelů účtů mají jako každoroční nebo každoměsíční jako vyšší zůstatek na účtu. Nicméně tahle ta statistika nerozděluje intradenní obchodování a dlouhodobější obchodování. Myslím si, že to intradenní obchodování je výrazně náročnější, proto bych doporučoval, kdyby někdo měl jako takovou snahu prostě začít a obchodovat, tak bych doporučil třeba ten denní graf nebo aspoň čtyřhodinový. To intradenní obchodování je opravdu hodně náročné a možná, že právě to 1%, že to je tak nízké kvůli tomu, že brali v potaz jenom jako intradenní obchodníky, ne dlouhodobější obchodníky. Takže ty, kteří nejvíc riskovali. Přesně tak. Přesně tak. Na Forexu to nejde bez finanční páky. Víme, že na Forexu ta finanční páka je dost vysoká. Jakou finanční páku má zvolit začínající investor a jakou naopak si může dovolit člověk, který na tom Forexu už je delší dobu, nebo pokročilý investor? Co radíte, Míšo? OK, tak já jsem to za. Tak je. Díky. Tak finančná páka, většinou ju poznáme z médií, že je to skôr niečo negatívne, väčšinou býva jej priradovaná tá vlastnosť, že kvôli finančnej páke sú investori stratoví alebo neúspešní. Čo sa týka samotnej páky, tak dneska sa to rozmedzie pohybuje, myslím, že od 1,20 až do 1,500. Myslím, že niekde som dokonca videla až 1,000, takže tých možností je skutočne veľa. V Čechách myslím, že najčastejšie sa používa tá finančná páka 1:100. Vlastne, keď sa na to pozrieme z nejakého takého hľadiska, že by sme obchodujeme v nejakých rovnakých podmienkach, tak to, aká je tá finančná páka, tak to ten obchod neovplyvní. Pretože viac menej tej finančnej páke by som prisudzovala skôr tú úlohu psychologickú. Čím väčšia páka, tak tým viacej u nás hrá psychika, hlavne keď to ide proti nám. Takže vlastne každý si musí zvážiť predtým, než vstúpi do toho obchodu, vlastne kde má tie svoje hranice, koľko je ochotný prerobiť, respektíve koľko mu už stačí, aby obchod zavrel. Ale ako hovorím, je jedno, či mám v páku 1:20 alebo 1:500. Tá situácia je stále taká istá. Inak sa vyvíja iba tá moja psychika. Ešte by som možno tuto upresnila, keď sa bavíme o tej páke, že páka nie je nejaký možno nejaká vlastnosť, ktorú si nastavíme v MetaTraderu. Väčšinou ten broker ponúka jednu štandardnú páku, takže keď nám to nevyhovuje a hľadáme niečo iné, tak potom vlastne musíme hľadať aj iného brokera. Takže nejde to tak, že ja neviem, eurodolár budem obchodovať s pákou 1:100, kanadský dolár 1:50 a tak ďalej. Takže väčšinou ten investor, keď chce mať brokera tuto lokálneho, tak viac menej sa musí prispôsobiť tomu, čo ponúka. Martina, jak vidíš tej finančnú páku? Ja jednoznačne volte co nejmenší. Když si začínáte, v žádném případě nevolte velkou páku. Takové to přísloví hrudinu jsou plné hřbitovy. Věřte tomu, že když si vědomíte, že za 10 minut jste prodělali to, co jste dlouho vydělávali, tak vás to skutečně, tady se tomu psychika vás zničí. Ono se dá strašně lehce vydělat, strašně lehce prodělat, ale když začínáte, chce si to zkusit, rozhodně volte páky menší, protože na tom se naučíte, pochopíte, jak ty trhy fungují, vyzkoušíte si různé strategie, technickou analýzu můžete zkoušet, ale i když proděláte částku, která vás nebude tolik bolet a znovu se do toho pustíte, když zkusíte velkou páku, můžete přijít o hodně peněz a už se zpátky do toho nikdy třeba nevrátíte. Takže samozřejmě doporučuji jednoznačně, začněte postupně, učte se a hlavně bezpečně. Já bych jenom doplnil, že ta finanční páka vlastně není jenom na Forexu. Dneska si můžete zapákovat akci futures, to už je páka sama o sobě, takže to asi platí univerzálně pro celý investování, to pokládám. Přesně tak, oni ty páky si, protože jak už jsme o tom mluvili, můžete si jenom s pár tisícema zaspekulovat na poměrně velké částky, které byste si nikdy jindy nemohli zaspekulovat, ale je to způsob, jak to přiblížit co nejvíce lidem, ale na druhou stranu je tomu opravdu velké skryté nebezpečí. Jardo, jak ty se stavíš k páce? Určitě souhlasím s tím, co tady říkali kolegové, ta páka je de facto jenom o tom, že jste schopni na sebe vzít více rizika, více exponovat ten svůj kapitál, o ničem jiném to vlastně není. Většina profesionálních traderů samozřejmě používá nízký páky, jo? Většina, když budete se bavit s nějakým profikem, tak nikdy nejde třeba přes
1:50, 1:20. Ostatně tadyhle ta otázka pak jako byla i předmětem nějaký regulace ze strany těch regulatorních orgánů a víme třeba, že v Americe v současné době na Forexu nemůžete obchodovat s větší pákou než 1:50. Což zase na druhou stranu je třeba vidět, jak se k tomu postavili američtí broukři, konkrétně třeba už ta zmiňovaná Oanda, ta okamžitě briskně vlastně založila nebo otevřela pobočku Oanda UK, že jo, v Londýně, a všechny evropští klienti přešli pod tady tu evropskou pobočku a rázem teda samozřejmě můžou používat i předchozí páky, které tam byly, to znamená 1:100. Takže je to vlastně jenom o nějaké regulaci toho expozice. Samozřejmě se, pokud se jaksi kritizuje spekulativní kapitál jako takový, kterému se třeba přičítá potravinová krize a podobně, vlastně se přičítá tomu spekulativnímu kapitálu, tak tady to je určitě jakoby nástroj taky, jak ten spekulativní kapitál omezit, jak omezit ty dopady toho extrémního obchodování, který pak může mít třeba vliv na ceny ve třetím světě. Patriku, ty máš nejblíž k reálnému investování a reálnému obchodování na Forexu, jak ty vidíš páku? Já naprosto souhlasím s tím, co bylo řečeno, pakliže začínáte, tak co nejnižší páku, ale já bych to trošku, jako chtěl bych to upřesnit, protože bylo správně řečeno, že vlastně vy si otevřete účet a ten broker vám sám nabídne páku, kterou většinou nemůžete měnit. Někdy ano, někdy ne. Většinou ta páka je 100 k 1, 200 k 1. Já bych to upřesnil na efektivní páku. Jo? Pro mě je důležitá velikost pozice v porovnání s velikostí účtu. To, že mi broker nabízí, že můžu otevřít pozici, která je 200x tak velká, jako co mám na účtě, tak to pro mě není důležitý. Pro mě je důležitý to, jak je velká ta pozice. To znamená, pokud máte na účtu 10 000 eur a chcete obchodovat jeden minilot na euro proti dolaru, tak obchodujete s efektivní pákou 1:1, protože prostě máte 10 000, obchodujete 10 000. No, takže ta efektivní páka by podle mě měla být jako hodně nízká. A to nechci říkat jako přesně, jestli je lepší 5:1 nebo 10:1, ale relativně nízká. Ten důvod je ten, že když máte nízkou páku, tak vám to dá určitou flexibilitu, kterou prostě jinak nemáte. Jo? Když vstoupím do pozice a mám plnou páku 100:1, tak každý bod je přibližně 1% účtu. Což je prostě nesmysl, tak nemůžete obchodovat. Nelze být úspěšný dlouhodobě s takovouhle pákou. Pakliže máte páku malou, vstoupíte do pozice, tak můžete s tou pozicí pracovat. Můžete přidat do té ztrátové pozice, tím získáte lepší průměrnou cenu. Pakliže ta cena třeba jde zpátky kousek nahoru, tak můžete tu výdělečnou pozici prodat a můžete zredukovat velikost té ztrátové pozice. Takže kdyby zpátky šel trh jako níž a zase byste zašli prodělávat, tak už proděláváte míň. Takže s tou pozicí můžete pracovat. Zatímco když do pozice vstoupíte s velkou pákou, tak prostě máte nastavený nějaký stop loss, 30-40 bodů, to už je jedno, a vlastně musíte to prostě nechat bejt, protože když máte páku velkou, tak už do té pozice prostě přidat nemůžete. Takže zcela určitě souhlasím s tím, zvlášť začátečníci, co nejnižší páku. Já to jenom takhle přehodím, možná to bude lepší, než se to tady házet. Já budu stále pokračovat v tom praktickém duchu, protože to je asi to nejdůležitější a dělám tady stále o světu trošku Forexu. Jaké obchodní strategie na Forexu fungují? Podle čeho se rozhodovat a čemu věříš, Míšo, ty osobně na Forexu? Co je takovým tvým oblíbeným indikátorem? Podle čeho se rozhoduješ? Asi na začiatok by som rada povedala, že možno čo rada používam ja, nemusia radi používať ostatní, alebo čo sa páči mne, alebo čomu verím ja, nemusia tomu veriť ostatní. Aj v tom je možno jedna z krás finančných trhov, že vlastne každý si v tom môže nájsť to svoje a to je asi to podstatné, proste nájsť si to, čo mi vyhovuje, nástroj, ktorý mi ide, ktorý mi funguje, respektíve menový pár, a nejaký indikátor, ktorému verím, s ktorým mám dobré skúsenosti. To znamená, historicky viem, že nevždy je tam 100% úspešnosť obchodovania, ale je tam veľká úspešnosť obchodovania, takže viem, keď na základe neho sa rozhodnem, že môžem byť kľudný, môžem odísť od toho počítača a
víceméně nastavit si případně nějaký stop loss, ani musím se stresovat. Když jdeme k tomu konkrétnější, tak já osobně určitě asi to je alfa omega každého ráno sa pozrieme makrokalendár, čo nás čaká, hlavne preto, pretože keď sú nejaké dôležité data, tak vlastne nastáva zväčšená volatilita trhu. Kedy vlastne, keď máte nastavené nejaké vstupy do pozície alebo výstupy, tak vám to môže zbytočne vyhodiť, pretože ten trh vlastne je iba prekonal tú úroveň iba preto, že je rozkolísaný a potom sa vlastne vráti naspäť. Takže je dôležité mať predstavu asi, ak ten trh pôjde. To je vlastne, ale teraz ešte dobre povedať, že skôr, keď hovoríme o tom krátkodobejšom obchodovaní, niekeď máte pozičné obchodovanie. No a potom určite základ urobiť si nejaké trendové čiary, aby ste mali nejaký prehľad, aké sú tie základné trendy vôbec, či sme v trende, alebo sme mimo trendu. A na základe toho vlastne vedieť, že či indikátor nám ukazuje správne alebo nie, pretože nie všetky indikátory sa dajú použiť vlastne, keď je trh mimo trendu. To vieme, že tam je veľa potom falošných signálov. A vlastne to je taký základ, vlastne trendové čiary a potom teda nejakých pár technických indikátorov. Väčšinou sú to úplne základné, mnohí ľudia si myslia, že ľudia, ktorí obchodujú, tak majú nejaké svoje špeciálne vlastné, niečo si vytvorili, ale aspoň čo poznám, tak ľudí z počutia, tak každý vlastne vsádza na tie základné indikátory, ktoré sú vždy v úvode každých knižiek, pretože hlavne sú jednoduché a je dôležité, aby ste tomu indikátoru dobre rozumeli, aby ste vedeli, čo vám ukazuje. A keď pôjdeme teda ku mne, tak napríklad u mňa je obľúbený indikátor, napríklad divergence, to je indikátor, ktorý napríklad mňa málo kedy sklamal a preto vlastne mu verím. Však, divergence. Co Martin, jaký je oblíbený indikátor? Čemu věří a podle čeho na Forexu? Čím se řídíte a jak tam uspějete? Tak já bych především řekl, že důležité je hned si na začátku říct, na jak dlouho chci investovat. Já nejsem člověk, který na FXu investuje v horizontu minut, kde není upravení, já tomu příliš nevěřím. Já si myslím, že to je jenom spíše náhoda. Tím chci říct, že to může být jinak, já každopádně, mé zkušenosti je, prostě když chci otevřít pozici, ten horizont mám den, možná týden, maximálně 14 dní, asi další příliš ne, ale opravdu nějakom takovém to horizontu. A v tom znamená pro moje obchodování používám samozřejmě nějaký základní fundamentální zprávy, jak už tady bylo řečeno, to samozřejmě musím vědět, co může ovlivnit, jaké prohlášení, která jsou naplánovaná, může ovlivnit trh. A potom je to nějaká základní technická analýza, kterou samozřejmě každý z nás má, graf, kde si mám hladinu rezistence, podpory, na kterých se dívám. Ukazatele, je to velmi individuální. Nikdo vám nemůže říct, každý je zvláštní, že koukáte se na ten jeden samý graf, budou se to koukat dva lidi a každý vám člověk řekne úplně něco jiného. To znamená, tak to prostě chodí a tady je potřeba jenom a pouze vlastní zkušenosti. Mně se každopádně celkem osvědčuje indikátor RSI, který nějakým způsobem ukazuje předprodanost jednotlivých titulů a může se ukázat, jestli v daný moment ten titul má šanci korigovat nebo ne. Takže to jsou věci, které já používám a pak jsou to především hlavně zkušenosti a cit pro trh, který tady máte, o kterém vám můžu povídat dlouho, ale neřeknu vám, v čem to spočívá. Ten buď je, anebo není. Jardo, čemu ty věříš? Tak já musím říct, že tím, že už na těch trzích reálných se pohybuju asi 18. rok, takže už jsem si asi prošel jako všema těma peripetiema, zažil jsem i rok 2001 a podobně, že jo. Takže tak, jak jsem tady možná byl hlasatelem technické analýzy, tak čím vlastně člověk je díl v tom obchodování, tak tím vlastně jakoby víc opouští takový tady ty klasické indikátory. No a spíš vlastně už posledních x let pár teďkon v obchodu vyloženě jakoby cenovou akci, to znamená v obchodu vlastně, jakoby řekl, cenovou nestabilitu. Jo? Většinou se pohybuju v tom nejdramatičtějším, co vůbec je na v tradingu, znamená ten intraday scalping, znamená vlastně jdete s větším objemem na pár minutách, vybíráte ty trhy. No a tadyhle to se mi osvědčuje víceméně nejvíc, protože vlastně pokud ten trh je nestabilní v nějakém okamžiku, tak má tendenci se vracet do nějakého toho původního stavu a vy si vlastně během pár vteřin, pár minut zobchodujete tady tu nestabilitu. No to vychází částečně z toho, že vlastně určitě tady zazní taky high frequency trading, že víme, že tak, jak jsme se tady sešli, asi tady nikdo není nějaký korporátní trader, že? Který by obchodoval nějaký úžasně velký fond, tak víme, že takový ten
ten DAF elektronický nebo vůbec, který se zúčastní těch trhů, tak všichni si myslí, že když prostě ten DAF jde nějakým směrem, takže ty trhy ovlivní, no ale on obecně ten DAF, který je složený země z vás a tady z ostatních, tak on má jenom asi 8% celkového kapitálu, který se na tom Forexu pohybuje, takže samozřejmě to hlavní gro tam právě dělají ty velký korporátní tradeři, kteří prostě obchodují pomocí třeba high frequency systému a ty samozřejmě už jsou schopní potom pouštět třeba takzvaný ty flash trade na trh, to znamená, jsou schopni vychylovat ten trh nějakým způsobem. Takový to pravidlo se říkalo, že Forex je jediný trh, který není ovlivnitelný. To už si myslím, že všichni opustili tadyhle to, že samozřejmě ovlivnitelný je, protože skutečně mezi jaksi ve světě je strašná spousta volného kapitálu, o kterým si ani nedovedeme představit, a který samozřejmě je schopen s těma trhama zamávat a nějakým způsobem je hnát nějakým směrem. Takže ten můj přístup je vyloženě intraday scalping a říkám obchodu vyloženě cenovou nestabilitu. A z hlediska indikátorů, pokud bych nějaký vůbec používal, jestli používám, tak především teda supporty, rezistence, denní pivoty a maximálně klouzavý průměry. Ty si myslím, že pořád fungují a to je vlastně ten základ a nemá cenu do toho tahat něco komplikovanějšího. Jaký základ má trader Patrik? Tak, co se týče té technické analýzy, tak já jsem si taky prošel kdysi dávno obdobím, kdy jsem sledoval 15 indikátorů na grafu. Naštěstí už mě to přešlo, takže já nic proti indikátorům. Indikátory jsou důležitý a rozhodně si myslím, že byste měli aspoň takový ty základní pochopit, vědět, jak se používají. Pak, když vám budou vyhovovat, tak je používejte. Proč ne? Já upřímně jsem prostě ty indikátory opustil a nějak mi ani moc nechybějí, takřka nikdy se na ně nedívám. Ještě tak možná někdy na denním grafu. Jo, ale intraday, tak to se na ty indikátory nedívám. Já se spíš koukám na tu cenu jako takovou. Vlastně naprostá většina indikátorů, tak je to prostě nějaký klouzavý průměr. A namísto toho, abych se koukal na indikátor, který mi ukazuje klouzavý průměr něčeho, co se stalo v minulosti, tak se koukám radši na to, co dělá cena samotná. A jsem přines takový dva obrázky, které by jenom ilustrovaly takový rozdílný přístup v té technické analýze. Tak, výborně. No, kde pak to je? Máš tu trošku? Tak rychle ještě. Momentík. Někam to zmizelo. Zmizeli. Sorry. Tam je to, že ty dvě, a tam budu ukazovat dva obrázky, výborně. Tak jeden z nich nám zobrazí takový jednoduchou strategii, která je založená na použití dvou indikátorů. Oba dva jsou relativně populární, jednoduchý, MACD a stochastic. Ta strategie je založená na tom, že vlastně čekáte na situaci, kdy oba dva indikátory dají stejný signál ve stejnou dobu. Jo, velmi jednoduchá, nevím teda, proč se to nechce načítat. To čekáme taky. Ale zase je to taky pozrušující zase. Nevím. To tajnej typ. Uvidíme. Nevím, co se děje. No, takže prostě čekáme na situaci, kdy dva indikátory dají signál ve stejném směru, ve stejnou dobu, nebo prostě plus minus jednu periodu. A jestli se koukáte na jeden den a ten signál je jeden den na MACD a druhý den na stokastiku, tak to nevadí. A vlastně tím, že používáme dva indikátory, tak tím zvýšíme tu svoji šanci úspěchu. Takže takovýhle systém by jako je založený na to, že se díváme na indikátor. Ten druhý obrázek, tak ten právě nemá žádné indikátory. A to ještě tak zkusím zavřít. No a zkusíme to zase na plochu. Zkusíme to zase odevřít. To je zajímavý. Zakletá fleška. Takový pěkný obrázek to byl. Ještě zkusíme jednou, a když se to nevíde, tak... Tak další otázka. No, tak nic, no. Tak uvidíme, možná se k tomu ještě dostaneme později, ale prostě jde o to, že třeba ten systém, který používám já, tak já se prostě dívám na, jakoby na svíčkový formace. Já čekám na to, až se vytvoří na grafu něco, co zvýší šanci, že se trh hne prostě jedním nebo druhým směrem. Takže já se nedívám na nějaký indikátor, ale prostě na to, co vytvoří ten graf. To byl začátek úvodu strategií, ale důležité také vybrat
kvalitního brokera, toho partnera, kterého mám na druhé straně. Jak vybírat? Podle jakých parametrů? Asi začnu u Michaly. Jak vybírat forexového brokera podle jakých parametrů? Tak určitě tak každý si musí zvolit asi čo, alebo si sám zodpovědět na otázky, čo od toho brokera čaká a vlastně podle toho si najít toho brokera, či ty parametry splňá, alebo nejako jsme už spomínali. Každý například poskytuje inú tu finančnú páku, takže keď ja hľadám někoho, kto poskytuje menšiu páku, aj keď jsme si povedali, že teda respektive kolega Urban spomenul, že páka je viac menej relatívna, ale keďže už sa rozhodneme, že hľadáme brokera s menšou pákou, tak samozrejme ten výber sa zúži. Ale tak určite začínajúcim obchodníkom by som doporučila nejakého domáceho brokera, hlavne kvôli tej komunikačnej bariére, pretože vlastne všetky služby nám poskytuje v češtine, tak aby sme sa vlastne zoznámili s celým tým systémom v tom rodnom jazyku, to je asi najjednoduchší spôsob. Potom je určite dobré, keď nám poskytuje nejaké doplnkové služby, či už posiela nejaké analýzy, alebo nás pozve na seminár, alebo jeho ľudia sú s nami ochotní komunikovať, vysvetliť nám veci, prípadne keď máme nejaké dotazy, že obchodujeme niečo podľa nejakej, ako sme si tu spomínali, indikátora a nevychádza nám to a chceli by sme sa s niekým poradiť vlastne, kde robíme chybu, tak sú tí ľudia ochotní sa nám venovať, vysvetliť, takže myslím si, že u začínajúcich obchodníkov je toto veľmi vysoká pridaná hodnota. Taktiež potom vlastne už tí pokročilejší obchodníci, tak tí určite sa pozerajú na spredy, ktoré obchodník ponúka, takže hľadáme vlastne čo najmenšie spredy, pretože vlastne tým menšími spredmi, čím je menší spred, tak je to pre nás výhodnejšie. Potom sa môžeme rozhodovať podľa nástrojov, ktoré ten obchodník ponúka k obchodovaniu, či ponúka to, čo my chceme obchodovať, respektíve aká jeho celková ponuka služieb. Takže to by bolo asi odo mňa všetko, také základné body. Teď na Martina, takže víme, jak vybrať brokera asi, hlavne aby nám rozumiel. Já budu stručný. Je to hlavne serióznosť, na prvním místě určite bych si vybral niekoho stabilního, seriózního. Na druhém místě osobní přístup, to můžete posoudit každý z vás, jak vám přistupuje, jak s váma jedná, školení, možnost růst dál, učit se, tak to jednoznačně. A potom samozřejmě obchodní aplikace, které chcete obchodovat, jak vám vyhovuje, jak se s ní dá pracovat, co se všechno s ní dá obchodovat, jaká je možnost nastavení, to všechno jsou věci, které sami musíte posoudit a vybrat si to, co je pro vás nejlepší. A tam, kde teď vlastně já navážu, těch parametrů bylo řečeno celá řada, ale teď je taková nová věc, jmenuje se to fenomén sociální trading. V zásadě investoři kopírují nějaký úspěšný model nebo i neúspěšný model a snaží se na tom vydělat v zásadě jako automatizovaným způsobem, jestli to říkám jako lehce správně. Mohl bys vysvětlit, co to vůbec je, jakým způsobem to funguje? De facto je to, jak bych řekl, nový level vlastně v tradingu, je to vlastně posunuté automatizované obchodování do vyššího stupně. Jedná se o to, že vlastně automatizované obchodování se nepoužívá jenom pro řízení těch obchodů samotných, ale naopak pro sdílení úspěšných traderů, kteří se rekrutují na sociálních sítích, nejsou to klasické sociální sítě jako Facebook a podobně, ale prostě vytváří se skupiny traderů, kteří se nějakým způsobem třídí, tam je ta jejich úspěšnost se prostě dá nějakým způsobem jaksi váhově posuzovat a ten úspěšný trader se prostě dostává do špičky té tabulky a pomocí tadyhle toho, někdy se tomu říká multitrading, někdy se tomu říká mirroring, to je ohledně způsobu, je to vlastně o tom, že vy jako klienti máte možnost vlastně participovat na úspěšném obchodování tadyhle toho tradera. Často to bývají profesionální tradeři, kteří třeba obchodovali nějaký fondy a mají jaksi tendenci prostě jaksi to své obchodování sdílet.
A ten princip je takový, že vy si toho tradera vyberete, samozřejmě zvážíte to riziko, jakým způsobem on obchoduje a přiřadíte ho do svého portfolia. A tady tím způsobem vlastně vy můžete vytvořit určitou vlastní diverzifikaci, kdy si přiřazujete různý úspěšný tradery, vidíte jejich dlouhodobou úspěšnost nebo vidíte jejich rizikovost, jakým způsobem oni obchodují. No a ty takhle si vlastně vytvoříte diverzifikaci na svém vlastním účtu. Samozřejmě kdykoliv máte možnost toho tradera odpojit a vrátit se k vlastnímu obchodování. To je vlastně princip jakoby toho nového způsobu obchodování, který se hodně prosazuje teď právě na Forexu a který poměrně jako se snažíme tadyhle, nebo budeme se snažit nějakým způsobem prosazovat a prozatím ještě o tom tady asi nepadne slovo, že brzy se něco takového objeví tady na českém trhu, ale myslím si, že podobné firmy jsou i v zahraničí a tadyhle ty možnosti nabízejí, takže tam prostě máte možnost vidět úspěšného tradera, vidíte jeho obchody a máte možnost jakoby zrcadlit případně ty jeho obchody na svůj vlastní účet a vlastně participovat poměrově podle velikosti svého účtu vlastně na těch jeho výsledcích. Já ještě než se skočím k Patrikovi zpátky k Míše, tady bylo zmíněno automatizované obchodování. Jak to vůbec funguje, na jakých platformách a vím, že třeba i tohleto nabízíte svým klientům, jak jsou úspěšní jako na automatizovaném obchodování třeba vaši klienti, aby si to člověk mohl představit, a to vůbec je automatizované obchodování. Tak automatizované obchodování je to vlastně systém, kde máte nastavené, jak jsme už vzpomínali, technické indikátory. Je to systém, který většinou buď vyvinuje ten broker, alebo dneska existuje veľa firiem, které vlastně sa živí iba tým, že vyvíjají různé tyto systémy, které teda buď si kúpite od tej firmy, prípadne tá firma spolupracuje s nejakým brokerom, takže vlastne musíte ako keby musíte obchodovať cez neho, pretože tie systémy viac menej fungujú iba v jeho platforme. My máme teraz v ponuke vlastne iba ako keby dva systémy, to znamená skúšame to, testujeme to, ide o úplne jednoduché systémy založené na klzavom priemere a na indikátoru MACD. Je to súčasťou tradičnej obchodnej platformy MetaTrader a vlastne ide o to, že vlastne sa to vychádza to z toho názvu, že je to automatické. To znamená, že ako keby automat alebo počítač vám otvára obchody na základe nejakých signálov. To znamená, keď daný kurz napríklad pretne klzavý priemer, tak sa vám otvorí obchod podľa toho, v akom smere sa to pretne. Takže vlastne v tomto spočíva. Má to samozrejme svoje výhody a nevýhody. Výhodou je, že vlastne to šetrí to čas, nemusíte ten trh stále sledovať. Na druhej strane zase sú to iba automatizované systémy a sú to počítačové systémy. Takže chýba tam trošku ten ľudský faktor, taký ten cit pre ten trh. Ďalej tie systémy sa raz vyvinú a aby boli funkčné dlhodobo, je potreba tie systémy stále istým spôsobom prispôsobovať, meniť tam rôzne nastavenia, aby ten systém vlastne kopíroval ten vývoj toho trhu. Takže automatizovaný systém u nás je niečo, čo skúšame, začíname. Ale systém ako taký, kebyže chcete vlastne používať na obchodovanie, respektíve vytvoriť si nejaký systém, ktorý by za vás obchodoval, je to určite beh na veľmi, veľmi dlhú trať. A okrem toho, že musíte mať nejaké predpoklady, respektíve vzťah k programovacím jazykom, tak vlastne je to systém, na ktorom stále pracujete, pretože meníte tie parametre, ak sa mení trh. Tak jsou ještě nějaké dotazy. K tomu já se vrátím, až to takhle projedeme a pak se zeptám Patrika, co na to říká trader, jako co podle něj funguje, tady jsou zmiňované věci, ale ještě se zastavím u Martina. Dneska Forex není jen o základních měnových párech, jako euro, dolar, a dneska se dá na Forexu obchodovat proti dalším investicím, když to takhle řeknu. Forex versus zlato, Forex nebo určitý měnový pár versus zlato versus ropa. Jak si to vůbec máme představit? Už je takový hodně, co se zní to hodně divoce, jako proti sobě stavět měnu versus další typ investice. Jak to funguje? Tak já jsem určitě příznivcem tohoto diverzifikovat, rozdělovat. Já obchoduju nejenom měny, ale mnoho dalších instrumentů, akcí a komodit.
A to z toho důvodu, že si vždycky vybírám ten který instrument v tu danou chvíli splňuje ty moje požadavky, protože je období, kdy prostě v tom daném na měnách nevidím žádnou příležitost, nic se nevyvíjí, naopak vidím jako komodita. A třeba náš systém, který máme, ten obsahuje až nabídku 160 měnových párů měn proti čínskému chuanu a podobně se dá obchodovat, to znamená velká množství měn, a nejenom měny, jsou to i komodity, které můžete využívat. A to je velké množství, když si opravdu vyberete to, co vám vyhovuje, a případně, když máte se nějaké oblíbené technické indikátory nebo klouzavé průměry, podobné věci, to můžete implikovat nejen potom na měnu, ale i na tyhle ty možnosti, to znamená, můžete zkoušet komodity a podobné trhy. A minimálně to rozšíří zase váš obzor, kam investovat, a zjistíte vlastně nové možnosti, a to si myslím, že určitě je dobré. Patriku, tady padly pojmy sociální trading, automatizované systémy, obchodování forexu vůči... Všechno to mám dokumentovat. Tvůj názor, jako co podle toho funguje? Samozřejmě tady slyšíme spíš názory, jak hosté reprezentují brokery. A to jsou jejich produkty, jejich služby. Ty jsi reálný trader a ty jsi možná to prošel, nebo teď se s tím taky seznamuješ, jako co je plus, ještě co má plus, co má minus. Ještě k tomu věc o těch brokerech, taky při výběru byste neměli zapomenout na registraci toho brokera. Kde ten broker je registrovaný, zdali je vůbec registrovaný, a hlavně jeho finanční jako zázemí. Taky velmi, no, aspoň pro mě to bylo velmi důležitý. Co se týče třeba toho sociálního tradingu, tak ano, jako je to zajímavý, ale můj názor je ten, že pakliže se snažím nějak ten trh pochopit a že snažím se ho nějak přechytračit, abych na tom vydělal, tak prostě nebudu kopírovat slepě signály někoho jiného. Samozřejmě pakliže váš přístup je ten, že prostě chcete jenom vydělat a je vám jedno, kdo vám ten signál dává, tak v pořádku, že jo? Tak proč ne, to není nic špatného. Ale pakliže se snažíte pochopit, proč se ten trh hýbe nějakým směrem, proč reaguje na některé zprávy, zatímco na jiné nereaguje, tak v takové situaci byste prostě měli ta rozhodnutí dělat sami, protože když jenom slepě okopírujete nějaký signál, tak prostě že, není to vaše zásluha, že jste vydělali. Když proděláte, tak většinou že, říkáte, jako, že to je chyba toho dodavatele signálu, když vyděláte, tak se z toho nic nenaučíte. Osobně si myslím, že je lepší prodělat, ale prostě vědět proč, nežli vydělat a nemít ani potuchu, proč jsem vydělal. Co se týče toho automatického obchodování, tak tam zase je to zajímavost, můžete si stáhnout z internetu nějaký automatický obchodní systém, můžete si ho dát do MetaTraderu, můžete si ho zdarma otestovat, proč ne, je to zajímavý. Ale já bych byl značně skeptický, protože představa, že si stáhnete z internetu nějaký systém, který vám bude generovat zisky, je hodně naivní. Může se tak stát, ale to, že třeba ten systém je úspěšný v backtestování za poslední rok, neznamená, že by byl úspěšný za poslední 3 roky. To, že je úspěšný za poslední 3 roky, neznamená, že bude úspěšný v následujících 5 letech. No. Další věc je, investiční fondy nalejívají neskutečné peníze do výroby těch automatických obchodních systémů. Takže představa, že si zdarma stáhnu něco z internetu a bude mi to dlouhodobě fungovat, byl bych značně skeptický vůči tomu. Díky. Obchodování na Forexu není bez rizik. Pro to, aby člověk uspěl, je potřeba, aby si dobře nastavil obchodní plán, tak se tomu říká. Jak ten obchodní plán, začnu tebe, Michailo, by měl vypadat? Jak ho sestavit, kdo mi s ním pomůže? Co to vlastně ten obchodní plán je? Tak k tomu obchodnému plánu, jako vlastně vrátila bych se možno k tomu, jako jsme rozprávali o té páke. Tam by to možno všechno celé začalo, protože vlastně předtím, než sami začneme obchodovat, vlastně ten obchodní plán se dá zobrať zo širšího a užšího hlediska, okrem toho, že si vlastně stanovíme, kedy vstupíme, vystupíme do obchodu a také ty standardné věci. Predtým, než vlastně začneme obchodovat forex, případně akcie, je potřeba asi si sadnout a zamyslet se vlastně, proč to robím, čo od toho očakávám, koľko som možno ochotný, respektive schopný tomu venovať času, respektive očakávam od toho, že mi to mesačne vyniese 20 000,
alebo môžeme sa pohybovať v percentách, 10%, ale môžem tomu venovať napríklad iba 2 hodiny týždenne, pretože mám rodinu, prácu a XY ďalších povinností. Treba si to vôbec rozkalkulovať, či je to možné, či je to reálne, aby sme potom zbytočne neboli sklamaní alebo sa pýtali, prečo sa nám to nedarí. Takže je potreba dopredu sadnúť si, premysleť si, zodpovedať si tieto otázky, určiť si možno, aký výnos je pre nás vôbec priateľný, pretože poznám ľudí, ktorí keď si takto sadnú a rozprávame sa, tak povedia 5%, pritom otvoria obchod, vlastne tých 5% je 5% výnos mesačne, otvoria obchod, sú schopní napríklad zarobiť 5% za 1-2 dní. A to by vlastne malo znamenať, že dosiahli tú svoju úroveň, ale nie vlastne. Oni pokračujú, prípadne nedodržujú tie target profity a tým spôsobom nejak porušujú tie pravidlá, ktoré si nastavili na začiatku a potom sa dostávajú do situácií, že vlastne nechápu, čo sa deje, prečo im to nevychádza. Takže okrem toho klasického obchodného plánu, ktorý napríklad tu môžem nechať na kolegov, určite predtým, než sa do toho pustíme, tak je dôležité si zodpovedať tie otázky, ktoré som zmienila. Keď ideme do toho, že si to vyskúšame alebo že sa naučíme, tak vlastne to musíme od toho aj očakávať, že niečo sa naučíme, niečo si vyskúšame. Keď ideme, potom vlastne sa posunieme ďalej, že chceme skúsiť neviem, ten menší účet a bude nám stačiť, keď budeme mať výnosnosť 2-3%, tak potom nemôžeme byť sklamaní, keď vlastne máme len tú výnosnosť a nemáme výnosnosť 10%, ako napríklad nejaký kamarát alebo niekto, kto sa niekde zmienil. Takže je dôležité vlastne aj tieto veci, možno o ktorých sa hovoríme nejako o tom samotnom pláne, dopredu zvážiť si a nejak premysleť, aby sme potom vlastne neboli zbytočne frustrovaní, prečo nám to nevychádza. Martine, tvůj obchodní plán, co radíš? Dodržujete stop loss a uzavíráte pozici. To si myslím, že je jednoznačně to nejdůležitější. Můžeme mluvit o dalších věcech, to si myslím, že spíše diskuze osobní, další, jak a jak co dělat. A já bych se možná tady ještě přidal ke kolegovi jmenovcovi také o tom, když jsme mluvili o tom obchodu pole někoho. Ano, můžete si dát část svých peněz a obchodu pole někoho jakoby svěřit a když jdou z toho zisky, to super. Ale vlastní zkušenosti, to vám nikdo nenahradí. A to je vaše know-how, který máte, který získáte a na tom byste se především měli snažit stavět, ne na nikom druhém. Jardo. Tak určitě mít obchodní plán je samozřejmě velmi důležitý. No ten Forex trošičku malinko jakoby svádí tou svou jednoduchostí, protože ten váš rozhodovací proces, který probíhá na Forexu, je jednoduchý, že jo, nahoru nebo dolů. Že? To v zásadě dokáže cvičená opice, že jo, pokud to vemu statisticky, no tak když budu klikat napříč trhem se zavřenýma očima, no tak prostě nutně bych musel skončit jakoby na nule, že jo, pokud by to byla takzvaná nulová hra, no to není, ne, je to jen nulová hra, máme tam ten spread, že jo, který samozřejmě vychyluje ty naše výsledky, no a pokud bych tomu používal alespoň jeden jediný indikátor, tak se může zdát, že prostě ty výsledky můžu překlopit do toho plusu. Takže jakoby po tadyhle té stránce je to velmi lákavý, ale hraje tady právě roli především ta psychika toho obchodníka. Takže ono to není jenom o samotným jaksi obchodním plánu, ale je to o spoustě dalších dovedností a zkušeností a především o risk managementu, money managementu, tak abyste dokázali ten účet vést prostě k profitu. To úplně to nejzákladnější pravidlo, který když tak také vždycky říkám těm klientům na semináři, je vlastně ta základní dovednost, co by měl ten obchodník zvládnout, je minimalizovat své ztráty. A když to řeknu, tak vidím, jak se všem protáhnou v obličeje, protože každý už vidí, že prostě vstoupí do Forexu a za měsíci kupuje nový BMW 5. Ale on to prostě tak není. On se musí naučit minimalizovat ty ztráty a prostě naučit se, když kouká na tu ztrátu, která prostě roste do nějakých nebetičných výšin, tak vědět prostě, že ta ztráta je tady. Ta velká ztráta jednou začínala jako malá, to byl ten okamžik, kdy měl zaříznout a prostě přijmout tu ztrátu a pokračovat dál a nenechat ty ztráty narůstat do nějakých šílených velikostí. Patriku, jak udělat obchodní plán, abych si na tu pětku vydělal? No, to bychom všichni rádi viděli právě. Ale myslím si, že tady už bylo řečeno jako takřka všechno důležité. Prostě ta disciplína je naprosto kritická. Je potřeba, abyste obchodovali tak, jako by to byla vaše firma. Jo, jako byste byli, jako by váš účet byl váš investiční fond. Prostě pakliže to neberete vážně, tak dlouhodobě nemůžete jako být úspěšní. Je potřeba to brát smrtelně vážně a potom prostě tím vzděláváním, zkušenostma, tím, že prostě si to vysedíte,
No, mít ty grafy načtený, to je taková věta, kterou prostě lidi, kteří sledují grafy každý den mnoho let, tak tam vidějí určitý formace, které se prostě pořád opakujou, pořád dokola. A jde jenom o to rozpoznat, která situace je pravděpodobná, která situace má tu pravděpodobnost menší, a potom si vybírat jenom ty nejlepší formace a vybírat si jenom ty situace, které mají největší jako pravděpodobnost úspěchu. To je tak asi všechno. Ne každý z obchodníků chce na Forexu dělat obchody ze dne na den, nebo respektive z minuty na minuty, ze dne na den, ale nikdo má rád ty dlouhodobé sázky. Kdybyste každý z vás měli říct ty dva nejlepší obchody na Forexu do konce roku a dejme tomu na rok 2013, na co byste vsadili? Je to hodně spekulativní, jako na Forexu asi všechno. Co se vám líbí? Zase začnu asi u Michaly. Na co vsadit do konce roku? Dva směrné páry nebo pohyby na směrných párech a příští rok? Tak já bych možná na začátek připomenula, že určitě, když hledáme nějaký ziskový obchod z dlouhodobějšího hlediska, tak je fajn se pozrieť obi dvomi směrmi, že nemusíme hľadať iba niečo, čo bude rásť, ale vlastne môžeme zarobiť aj na tom, čo môže klesať, čo na Forexu nie je problém, napríklad v porovnaní s akciami, kde shortovanie hlavne na dlhšiu dobu môže byť problém. Takže máme tu vlastne tieto dve možnosti. Ďalej vlastne Forex máme, je to vlastne menový pár, takže je to ako keby jedna mena voči druhej, to znamená, že keď dolár bude oslabovať voči euru, pretože teraz sme mali kvantitatívne uvoľňovanie, nemusí byť, že dolár napríklad bude oslabovať voči aj ostatným menám. Takže vždy je fajn sa na to pozrieť aj z tohto hľadiska. Napríklad netreba vždy tú jednu menu odpísať voči ostatným menám. Keď pôjdeme teda asi k niečomu konkrétnejšiemu, tak zase berte to asi iba jako nějaký můj názor. Nikdo tě neuškrtí, tady se, dneska jsme se o tom bavili. Určitě teda, co se týká nějakých předpovědí, tak vždy jsou nějaké indikácie, které teda, keď se splnia, tak by to malo ísť nějakým směrem. Takže, keď například chceme investovat dlhodobejšie, tak si zase rozmyslíme, myslíme si, že se stane to a na základě toho by to malo ísť teda nějakým směrem. Takže. A vlastně to je nějaký předpoklad, takže potom vlastně, jak otvoríme tu pozici, je potřebné sledovat, či ty naše předpoklady se splňují, alebo se tam něco změnilo a vlastně pozici uzavřít. Co se týká nějaké konkrétní investice, tak. Každý chce slyšet, nejsou už 90% lidí, kteří přišli prostě pro ty typy, tak to prostě bude, jestli to je Forex, akcie, prostě všichni chtějí slyšet ty typaře prostě. Mě osobně zaujíma, já teraz momentálně jeden jmenový pár, a to je euro-japonský jen. Kde vlastne, keď sa na to pozrieme, ja som tu mala pre vás aj pripravený nejaký graf, aby sme teda videli ten vývoj si nejak predstaviť. Ja neviem, či môžeš ho ukázať, musíme. Myslím, že možná ti to pôjde na rozdíl od Patrika. Jo, skús tý složce, tak jenom krátce. Takže už nám pak určite dáme prostor i pro vaše otázky. No, ja som to nechal plynout, protože asi každý z súčasníků je jo, už to tam máš, dobrý. Ne, nahoře tam ta záložka investiční fórum. Pravou nahoře. Jo. Ještě. Ne, tohle. Dobře. Tak. Jo. Ne. Už nežádný. Takže euro-japonský jen. Takže na tomto grafe môžeme vidieť dlhodobý vývoj tohto menového páru, kde vidíme, že vlastne od roku 2001 euro posilovalo voči jenu, kde vlastne tam som zvýraznila hranicu, to je začiatok srpna roku 2008, kde vieme, že vlastne potom následne v září padol Lehman Brothers a vidíme, ako euro oslabovalo. Takže aby ste si vedeli porovnať možno tie úrovne, kde bolo euro jen pred krizi a po krizi. Takže keď sa dostaneme k tej investícii, takže ja osobne si myslím, že
tomto ohľade by euro mohlo posilovať? Už len z toho hľadiska, že teraz čiastočne sa tie európske problémy nejako zaplátali. Nehovorím, že sa vyriešili, pretože vlastne ide iba o nejaké, z môjho pohľadu, krátkodobé riešenie. Ale teda Európa už není v strede pozornosti a okrem toho predpokladáme, respektíve už sme mohli vidieť v stredu, že japonská centrálna banka intervenuje, to znamená snaží sa oslabiť ten svoj jen, aby vlastne podporila svoj export. Takže vlastne na základe nejakých takýchto predpokladov, že už sa nedočkáme nejakých veľmi negatívnych správ z Európy, aj keď ešte teda je tu otáznik, či bude Európska centrálna banka nejakými ďalšími spôsobmi podporovať menovú politiku a že japonský jen by oslaboval, pretože tam vlastne tá centrálna banka bude podporovať oslabovanie jenu, by to ešte mohlo ísť trochu smerom hore. Ešte zaujímavý je jeden graf, ktorý vlastne s tým súvisí, a to je vzťah vlastne euro-japonský jen a index S&P, kde vidíme, že vlastne tieto dva ukazovatele spolu veľmi korelovali až do tohto okamihu. A to je okamih vlastne asi, to je okamih, kedy môžeme považovať, že prepukli európske dlhové problémy. To znamená okamih, keď najprv Grécko požiadalo o pomoc a potom následne vlastne tam bolo Írsko a Portugalsko ku koncu vlastne v roku 2009 a 2010. Takže vlastne nastala výrazná divergence týchto dvoch ukazovateľov. Takže kebyže predpokladáme, že tie ukazovatele sa začnú opäť približovať, takže vlastne je to nejaký ďalší podporný argument, že by to euro mohlo posilovať. Ale to sú moje teda nejaké osobné názory a predpoklady. OK. Díky za ne a co Martin? Ještě. To je na potlesk pro Míšovej typ. Ty typy určitě nějaký mám, ještě se jenom zeptám, musí to být FX nebo že to může být komodita? Tak jestli nechceš Forex, tak hlavně něco doporuč, jako, aby ty lidi jako si něco odnesli. Tak určitě začnu tím typem, který teda přizná se před pár dny, by to bylo ještě lepší. Teď mi to trošičku už ujíždí, ale začnu úplně to, co mu rozumím, nejvíc, to je euro koruna. Já věřím, že koruna v tuto chvíli bude oslabovat vůči euru. Už trošičku oslabuje, když to bylo 24-30-40, bylo to daleko lepší. A věřím, že koruna bude oslabovat. Těch důvodů může být několik, já bych jenom, aby se viděl, jak to asi v praxi funguje, řekl, proč ta koruna vůbec takhle posílila. Že to nebylo proto, že bychom se měli tak super, že by nám ekonomika šlapala, ničeho jsme se nebáli. Ale to bylo to, nebo je to z těch důvodů, že právě česká koruna se použije jako zajišťovací měna pro velké hedge fondy ze zahraničí, které nakupují českou korunu a přes českou korunu a její nízké úrokové sazby spekulují na trzích v Polsku, Maďarsku a střední východní Evropě. Proto ta koruna výrazně posilovala, ač tomu neměla žádný významný důvod, a v tuto chvíli si myslím, že koruna bude oslabovat minimálně na úrovni 25-50. Nemyslím si, že by měla porazit úrovně 26 v tuto chvíli. Každopádně myslím si, že v tuto chvíli je prostor pro to, aby koruna dále posílila. Takže to je jeden typ na eurokoruně. Koruna oslabila. A druhý typ bych tady dostal taky uměn, když jsme uměnách, a ten by byl trošičku spekulativnější, dlouhodobější, to by byl ten příští rok. Je podmíněný věcma, který řeknu, každopádně je to eurodolar. Hodně pár, který všichni sledujete, nebo který je ten nejpopulárnější. A tam bych já tuto chvíli spekuloval na to, že by mohlo i euro posílit vůči dolaru. A řeknu rovnou proč. Nechci říkat, že by tě bylo ekonomikou, to rozhodně ne, ale já si myslím, že Amerika má před sebou dva problémy. Tím prvním budou prezidentské volby a po prezidentských volbách si myslím, že už se ta ekonomika nemusí tolik leštit, jak se leští tuto chvíli. To znamená, můžou tam přijít i horší skutečné zprávy, které nebudou příjemné pro dolar. A ta druhá věc je to fiskál, je to rozpočet o výši dluhu, který právě jehož výše v minulém roce byla dohadama mezi republikánama a demokratama způsobila obrovský propad na finančních trzích a vedla ke snížení ratingu Ameriky. Já si myslím, že to bude znovu velký volební boj mezi těmi republikány a demokraty. Znovu se bude otřásat sázka stability dolaru vůbec, protože ty dluhy jsou opravdu obrovské a myslím si, že tohle by mohlo působit právě proti dolaru a tak by i euro, ale v tom případě i česká koruna proti dolaru mohly posílit.
Takže to jsou moje dva typy. Já do. Zatipuj. No, já si nebudu tak úplně typovat, zaprvé teda z hlediska mý pozice tradera jako intradenního skalpera to asi není tak zase úplně důležitý, nicméně řeknu ten svůj názor na ten další vývoj. Já si myslím, že ty trhy nám nedávají teďkom příliš velkou šanci na nějakou spekulaci. Uvědomuji si, že během posledních 14 dnů vlastně Evropská centrální banka dodala jaksi velký díl sentimentu na trhy. Teďko nedávno americký Fed prostě zahájil třetí kolo kvantitativního uvolňování, dokonce bez s neomezenou dobou. Prosím, jako to je velmi důležitý moment oproti předchozím kvantitativním uvolňováním, který proběhly vlastně jednička a dvojka, bylo vždycky nějakým jaksi časově bylo omezeno. Jakmile jaksi skončila platnost toho kvantitativního uvolňování, tak bylo vidět, že se opět objevily například ty problémy ze Španělskem, Itálií nebo problémy v Evropě a ty trhy zase začaly zpátky padat. Takže jakoby řekl, že na trhy je dodaná velký podíl sentimentů a není důvod neuvažovat o tom, proč by ty trhy neměly teď nahoru, jako šli i v těch předchozích kvantitativní uvolňování, jednička, dvojka, akce Evropské centrální banky a vždycky ty rizikový aktiva to vždycky vyhnalo nahoru. Předpokládám, že to bude probíhat stejně i teďkon, notabene, když vlastně ten zákrok ze strany amerického Fedu nemá časový ohraničení. Takže určitě rizikový aktiva. A to platí samozřejmě například euro, že jo, euro, dolar, veškerý indexy a podobně. Patriku, něco dlouhodobého na Forexu? Ty dlouhodobější predikce jsou vždycky strašně náročné, prostě těch faktorů je tolik, že jako je potřeba to brát s hodně velkou rezervou, ale myslím si, že v průběhu toho dalšího roku komoditní dolary by mohly být jako docela podporovaný. V případě Kanady, komoditní dolary, australský dolar, novozélandský dolar, kanadský dolar. V případě Kanady, kanadská centrální banka je jediná, která v téhle vlně zatím ještě nesnížila sazby a zatím ani nesignalizují, že by mohli snížit sazby, takže to by teoreticky mohlo podporovat kanadský dolar aspoň jako v tom střednědobém horizontu. Australský dolar, novozélandský dolar, tam ty by mohly být podporovány kvůli tomu, že mají vyšší výnos, takže stále ještě, že v případě, když je na trzích klid, tak prostě tyhle ty riskantnější měny, tak, nebo měny s vyšším výnosem, tak posilují o to rychleji. V případě, že se sentiment na trhu otočí, tak zase o to rychle padají. No, teď třeba prostě zvyšující se napětí na středním východě. Jo, kdo ví, co tam se nakonec, co se tam stane, jestli třeba Izrael jako zaútočí na Irán, tak najednou celý ten sentiment se na trhu už vypaří a mohli bychom vidět několik týdnů jako risk off sentimentu. No, takže myslím si, že ty komoditní dolary by mohly být poměrně zajímavé. Z hlediska třeba eura, tak ano, díky těm jako poměrně agresivním krokům, jak ze strany Evropské centrální banky, tak ze strany Fedu, a nakonec jo, před dvěma dnama i jako ze strany třeba Japonska, prostě ty západní ekonomiky jsou přeplněný jo, likviditou a myslím si, že měny zemí, které nějakým způsobem aktivně uvolňují, to znamená jo, euro, Anglie, Japonsko, Spojené státy, takže budou relativně slabší vůči měnám zemí, které neuvolňují. Zároveň si myslím, že ten sentiment, který pomohl euru vlastně v poměrně jako výrazném posílení, že my jsme se dostali během dvou měsíců z 1,20 na 1,31, takže to je docela velké posilování. Myslím si, že existuje dobrá šance, že se podíváme výš, ale nemyslím si, že se podíváme nějak výrazně výš. Myslím si, že tak 1,35 a potom, až ten sentiment se začne zhoršovat, protože zatím prostě jako není důvod, proč by se nezhoršoval, protože z hlediska růstu ekonomiky je eurozóna že v ne zcela příjemné situaci. Tak ty dlouhodobější trendy prostě by zase měly euro oslabit. Ne nějak výrazně, nemyslím si, že se vrátíme zpátky k 1,20, ale myslím, že nezůstaneme nad 1,30. Díky za tipy a